Valašské Meziříčí se může pochlubit jedním z největších a nejmodernějších dopravních hřišť ve Zlínském kraji. Novým prvkem, který byl za účasti zástupců města Zlínského kraje, BESIPu a provozovatele střediska volného času Domeček slavnostně předán veřejnosti, je rozlehlá venkovní učebna. Je to učebna, která by měla doplnit ty prostory pro výuku, eventuálně pro sdílení toho prostoru pro žáky i veřejnost. Ta stavba stála celkově 639 tisíc. A podílelo se na tom 50 na 50 město Valašské Meziříčí a Zlínský kraj. Zlínský kraj podporuje několika dotačními programy, a to jednak investiční, což je důkaz toho, proč jsme se tu dneska i sešli, ale jsou to i takové ty provozní věci, které se týkají třeba těch volnočasových aktivit. Tady tohleto dopravní hřiště, které je, co se týká rozlohy i jakoby pole působnosti, jedno z největších v kraji, tak vlastně nám nejenom děti z Valašsko-Meziříčska, ale vzhledem k tomu, že v Rožnově pod Radhoštěm dopravní hřiště skončilo, tak sem jezdí i část Rožnova a dokonce má přesah i do Moravskoslezského kraje. Meziříčské dopravní hřiště je v provozu od roku 1979. Za tu dobu prošlo řadou úprav přizpůsobených dnešnímu provozu. Valašské Meziříčí jako takové má jednu dopravní zvláštnost. Máme tady více než 10 kruhových objezdů a nemáme tady žádnou světelnou křižovatku. A proto je víc než dobře, že i na dětském dopravním hřišti je tady tenhle ten malý kruhový objezd, kde si děti mohou vyzkoušet chování právě na takovéto speciální křižovatce. A město převedlo správu celého tohoto prostoru pod svou příspěvkovou organizaci, a to je SVČ Domeček. Ten se o tyto prostory stará velice dobře, organizuje tady spoustu akcí, ale i soutěží. Slouží to skutečně té dopravní výchově a využití volného času, a to nejen v odpoledních hodinách, dopoledne je výuka, ale v sobotu i v neděli. S dalšími investicemi počítá město i v budoucnu. V nejbližší době nás čeká oprava plotu tady od ulice a potom, co nás jakoby nejvíc čeká, co bychom chtěli v nejbližší době udělat, je to taková větší investice, to je rekonstrukce nebo zásadní rekonstrukce WC. Chtěli bychom, aby jsme měli i bezbariérové WC, takže teď už projektujeme. V loňském roce navštívilo dopravní hřiště ve Valašském Meziříčí přes 8 000 dětí.